Dneska tu máme poslední informačku tohoto roku, máme tady lehčí časový skluz a taky vám dneska řeknu další 4 body. Pokud chceš vědět informace ke všem těchto věcem, zanech like společně s odběrem a se zvenečkem a dokoukej tohle informačku až do konce. Jdeme na to. Čau ahoj, já jsem Honzis a dneska vás vítám u informačky s číslem 40. Je to poslední informačka tohoto roku a je v menším časovém skluzu, jelikož původně tato informačka měla vycházet 4. prosince a dneska je nějakýho 17. nebo 16. S tím se bohužel nedá nic dělat, za to se omlouvám, ale ty důležité informace tu i přesto zmíním. Takže jdeme na to. Nejdřív si řekneme menší události týkající se hlavně videí na tomhle kanále. Jedna z nich je, že vyšel nový díl TOP 5 nejlepších songů skupiny Slza, který naleznete zde, pokud jste ho neviděli. Dál se TOP 5 nejlepších songů od Daniela Šafaříka blíží k 1000 views, pokud jste neviděli opět tady vpravo nahoře. Doufám, že do konce tohohle roku bychom hitli 1000 views, budu za to moc rád a doufám, že se vám to podaří. A poslední událost, co se stala, je ta, že vyšel další Minecraft Bedrock tutoriál na Bone Meal Farmu, pokud jste ho neviděli, opět tady nahoře vpravo. Každopádně to byly všechny události týkající se videím, teď jdeme na opravdový 3 body. Řekl bych, že upgradeu projektu B už tu bylo docela dost. Každopádně pro tento rok je to poslední informace. Jak možná víte, celý upgrade měl vycházet tento podzim. Každopádně jsme se dostali do lehce časového skluzu a vyjde až příští rok. Je tomu tak kvůli tomu, že jsme nechtěli tuhle sérii rozdělovat na půlku v roce 2022, na půlku v roce 2023, že jsme to točili v létě a bude to v zimě? Ne. Bude to na jaře příštího roku 2023. Pokud chcete podrobnější informace o celé téhle sérii, tak to sice budu zmiňovat v informace, která vyjde příští rok, kde se dozvíte, jak budou videa vycházet, co bude vycházet, co ne a tak. Tak vyjde i samostatné video o upgradeu projektu B, kde se dozvíte podrobnější informace o celé sérii. Jdeme na bod číslo 2, respektive 3. Tak jo, teď si řekneme něco k videím, které budou vycházet ještě před Vánocma. Pokud budu zmiňovat nějaké datumy, tady se vám zobrazí kalendář a bude tam přesně vyobrazený každý datum, kdy co vyjde. Začínáme touhle informačkou, ta vychází v pátek 16. prosince. Na to navazuje TOP 5 nejlepších českých vánočních písniček, který jsem vydal i minulý rok, ale kvůli autorským právům jsme je v tomto roce v březnu dostali tohle video zablokovaný, takže už nejsou k nalezení na mém kanále. Takže tento rok jsou tu ty písničky opět znova. Nebudou stejný, budou odlišný. A poslední video, který před Vánocma vyjde, je z Brawl Stars, kdy si otevřeme poslední boxy z celé hry. Ano, do Brawl Stars přibudu update, kdy odstranili všechny boxy a v tomhle videu jsme si právě ty poslední boxy odemkli. To nás čeká teda 22. prosince, kdy tohle video vyjde a dál už se uvidíme až po Vánocích. Co se týče videí po Vánocích, tak nastane povánoční pauza zhruba na 2 dny, tudíž 26. a 27. je to pondělí a úterý, nebudou videa vycházet a první povánoční video vyjde až ve středu 28. prosince. Bude to buď TOP 5 na random věci, nebo tu bude Minecraft Bedrock tutoriál a nebo s největší pravděpodobností Brawl Stars video, kde si vyzkoušíme zhruba 8 dalších nových brawlerů, který mi padly v posledních videích. A po tomto týdnu už nás čeká nový rok, takže můžete čekat další novoroční informačku, kde se dozvíte plno zajímavých informací na celý rok. Tak jo, tím jsme vyčerpali informace pro tuhle informačku. Já doufám, že se vám líbila, pokud ano, můžete zanechat like společně s odběrem a se zvonečkem. Díky, že mě podporujete. A my se vidíme zase příště. Stay soon a ahoj.